Přátelé, věřte mi, že bych blogísek nejradši vydával jednou za týden. To bych vzal kameru a vercajk a naložil bych to do auta, jezdil bych někde, natáčel bych zajímavá místa nebo zajímavé příběhy, ale bohužel jsem tak časově zaneprázdněný, že na to nemám čas. Blogísek bude vycházet dál, ale ne už tak četné frekvenci, ne v tak krátkých intervalech jako kdysi, to jednou za týden. Pak nějak jednou za měsíc, no tak když se povede jednou za měsíc, ale fakt to nemůžu zaručit. Takový ten větší formát. Jinak jsem zavedl jiné formáty, například Studio Max, jestli se díváte na YouTube kanál, tak tam jsou playlisty a jeden z těch playlistů je Studio Max. To původně se měl jmenovat Studio Mat, jako automat na studium, a mi se to nelíbilo to slovo, tak jsem to předělal na Studio Max. A dávám tam taková výuková videjka, hlavně pro střední školy, z matematiky, fyziky a případně teda z dalších přírodních věd. Zatím s tím začínám, jsou tam asi 3 nebo 4 videjka, zatím daná trvají kolem 10 minut, jedno je delší. A budu tam přidávat další a další takový vzdělávací program a dělám to pro jednu školu, takže to mi zabírá hodně času a tím pádem nemám tolik času na jiné formáty. Do playlistů jsem zavedl třeba Aviatika, tam budu dávat taková videa, teď jsem tam dal nedávno let v kokpitu, jsem byl v Boeingu 737 při letu do Burgasu, tak to se na to můžete podívat, to je takové, jak probíhá příprava na let a ten samotný let, je to myslím docela zajímavé. Vočko, to je jednoduché, to je 1-2 minutky, které můžu namluvit na kameru, někde po cestě se zastavím a namluvím. A pokud tam nedělám nějaké časozběrné snímkování, tak je to sfouknuté hned a to můžu dělat skoro každý den, tak tam to bude vycházet častěji. No a tak to jsou takové ty formáty, které teď dělám, tak budu samozřejmě vděčný za vaši přízeň a můžete si dát odběry a sledovat ten můj kanál pro starší a pokročilé. Vzpomínka na léto, jo, kde jsou ty časy. Moje oblíbená zelená linka do Moravské Třebové. A v poslední době jsem si oblíbil severní oblet Prahy. Nějak se mi tam ta krajina asi víc líbí, no ale dost řečí a hurá do vzduchu. No řekněte, není to krásný pocit, když se vznesete a stoupáte k oblakům klidnou ranní oblohou, to je prostě paráda. Z Rakovníka do Třebové to trvá 1:40 a je tedy dost času se třeba nasnídat anebo kochat rozhledem na ranní panoramata. Cesta vede přes Kralupy a hned vedle nich je vodochodské letiště, které touhle ranní dobou ještě bývá mimo provoz a taky možno proletět nad dráhou. To si připadáte ohromně a taky potom během dne, když už je tam normální provoz, tak se tam zkrátka nepodíváte. V ranním klidném vzduchu byl nad Pardubicemi žlutavý opar, to si říkáte sakra, co to tam přes noc vypouštějí do vzduchu. To musel být pěkný humus, jak pak se pardubickým asi v noci spalo. Tady na záběrech to moc vidět není, ale v reálu byl ten smog vidět ještě nějakých 40 km za Pardubicemi. Ale to už jsem byl v Moravské Třebové a tady měli vzduch čistý. Můj společník Pepa už tady na mě čekal, jak je u něj dobrým zvykem, měl sebou proviant, který jsme potom zbodli v Českých Budějovicích, ale nejprve jsme letěli do Přerova. U Přerova je bývalé vojenské letiště s ohromnou betonovou dráhou a my rádi přistáváme na pořádných letištích. Pepa si zkoušel udělat přiblížení a docela mu to jde, je to zkušený přibližovač. No ale přistát se musel samozřejmě sám. Palivo jsme tady tentokrát netankovali a jo jsme se podívali na vírníky, na ty krasavce, které tady vyrábí Pavel Březina. Dlouho jsme se ale nezdrželi a vyrazili jsme hned na další úsek, který nás vedl do Hosína. Hosín je takovou nezbytnou zastávkou, protože tam bereme palivo. Palivo tady musíme vzít, protože je před námi ještě dost letání a nevystačilo by nám. Hosín je blízko severního okraje Českých Budějovic a my odtud přeskočíme asi 7minutovým letem na jih, kde je, nazval bych to, hlavní budějovické letiště v Plané. Tuhletu krátkou linku ze severu na jih Českých Budějovic jsme nazvali městskou hromadnou dopravou. Budějovické letiště je obrovské, zatím ještě stále neřízené, i když to se asi brzy změní a budu si muset trošku vylepšit kvalifikaci, abych se mohl dál létat.
zacházejí tady s námi jako s velkým dopravním letadlem a to my jsme s Pepou v sedačkách povyrostli, připadali jsme si jako opravdu velcí piloti. Ale poobědvali jsme a letěli jsme dál. Naší další destinací byly Klatovy. Cestou jsme se ovšem museli trošku vyhnout Strakonicím, kde probíhal čilý parašutistický provoz. V Klatovech jsme doposud letecky ještě nebyli a vlastně jsme si slíbili, že bychom se takhle chtěli podívat na všechna letiště v republice. Pak nás čekal dlouhý úsek zpátky do Moravské Třebové, kde bylo opět potřeba nabrat palivo, no a potom už sám jsem letěl zpátky domů. Mezitím se rozfoukal silný vítr a byla silná turbulence, takže ta cesta byla fakt zábavná. Ale létání je krásné za všech okolností. Že je v Brdech krásně, to moji diváci už dávno vědí. Dneska bude ale taková meteorologická zajímavost. Bude ráno přecházet studená fronta, ale do té doby, kdy bude úplně jasno, tak v noci se tady v té kotlině, tady okolo, udělá teplotní inverze. Tady se usadí studený vzduch, což znamená, že tady klesne teplota na nějakých 15 stupňů Celsia. Ale nahoře na hřebenech, a je to vlastně jenom o pár desítek metrů výš, možná 150-200 metrů je tady převýšení, tak nahoře na těch hřebenech, tam by díky té teplotní inverzi měla teplota zůstat na 20 stupni Celsia, dokonce by možná na ranní minimum mělo být kolem 23 stupňů Celsia. Takže na hřebenech Brd by měla být podle předpovědi dneska tropická noc. A my budeme zjišťovat, jak to bude, protože tam budu nocovat u kamaráda pod Širákem v spacáku jménem Arktida, který je úplně ideální na nocování při 23 stupních Celsia. Tak, teď jsem dorazil do Hutí pod Třemšínem a čekám tady na kolegu, kamaráda, meteorologa Pepu, který mi psal, že už jede. On pro mě přijede a pojedeme nahoru na hřebeny. Nazdar! Díky tomu, že jsme nahoru mohli vyjet auty, protože Pepa je stráž přírody, má povolení pro sebe a pro jedno další auto, tak to nás zachránilo před noční bouřkou. Dlouho do noci jsme tlachali a hlavně jsme hlídali teplotu. Ta skutečně neklesla pod 20 stupňů Celsia, ale Pepa radši sklidil antény, aby do nich nepraštil blesk. Spánek borůvčí jsem tedy raději přesunul do auta. Dopoledne už ale bouřka byla pryč a udělalo se krásné počasí. V lesním zákoutí jsme dobře posnídali a rozebrali problémy současného světa. A na slunečním teple se dala dospat prokecaná noc. Kdo nelítá, jako by nežil. A to si dobře uvědomuje technický ředitel aerolinky Smartwings. A uvědomuje si to i já. A tak mě Luděk Stašek pozval na krátký výlet Cessnou. Ten den bylo rozhodně v plánu parádní počasí a my jsme si vyrazili z Kladna na přibližně půlhodinový let směrem k Chomutovu, kde jsme se otočili a letěli zase zpátky. Tahle Cessna 172 má starší analogové přístroje, nemá glass cockpit a Luděk si potřeboval udělat něco jako rekondiční let. Moje úloha byla ryze pasivní, nemusel jsem ani dělat navigátora, protože celá trasa při tomhle počasí byla vidět na jeden zátah. Nehledě na to, že oba tuhle krajinu známe z paměti. Když jsme minuli pražské témáčko, nastoupali jsme si do výšky 5000 feetů, odkud byl rozhled minimálně 80 km na všechny strany. U Chomutova jsme otočili a cestou zpátky jsme si mohli prohlížet bývalé vojenské letiště v Žatci, po kterém už tady dneska jsou sotva nějaké stopy. A takhle nějak podobně může dopadnout také bývalé vojenské letiště v Plzni v Líních. Luďkovi se přistání na Kladně moc nelíbilo, ale mně to přišlo docela dobré a pod voskem jsme neutloukli jedinou myš. Po příletu do Kladna nás jako pasažér v letadle vystřídal kardinál Duka. Když vydávám vočka, tak se tam poslední dobou docela často zmiňuji o babím létě. No, aby ne, protože teď je přesně to období, kdyby se babí léto mělo vyskytovat. Nevyskytuje se vždycky.
Já už jsem ho sliboval někdy tak v polovině září, nebo dokonce v první třetině září, tak jsem říkal, že někdy po 24. září, že by mělo přijít Babí léto. Tehdy ty předpovědi na to ukazovaly a nakonec se trošku změnila povětrnostní situace a Babí léto, takové zdánlivé, tady bylo jeden den. No ale teďka koukám tady na nové předpovědi, samozřejmě otázka je, jestli vyjdou. Ale tam se to tváří, že někdy tak potom 8., 9., 10. říjnu, to by mělo být potom to teprve by to mělo být to pravé babí léto. Přejde studená fronta, za ní se rozšíří poměrně rozsáhlá anticyklóna, která by tady měla vytvořit podmínky pro babí léto. Schválně se koukneme, co to je to babí léto. Tady koukám do meteorologického slovníku. Léto babí je období suchého, málovětrného, slunného a přes den velmi teplého počasí, které se vyskytuje v Evropě obvykle v září nebo v říjnu. Noci v tu dobu již bývají poměrně chladné a vytváří se v nich radiační mlhy. To my už víme, co to je. To je tohle. No a které se s postupujícím podzimem, tedy se zkracujícím se dnem, udržují po větší část dne. Příčinou babího léta je rozsáhlá anticyklóna, tedy tlaková výše, která v podzimním období setrvává nad střední a jihovýchodní Evropou. Trvání v babího léta v jednotlivých letech je velmi rozdílné, například v roce 1959 trvalo téměř 7 týdnů, zatímco v některých letech není zřetelné. Patří k povětrnostním singularitám v ročním průběhu počasí ve střední Evropě. Podle Flóna se vyskytuje v průměru ve dnech 21. 9. až 2. 10. Jak to je takový průměr, kdy se u nás to vyskytuje. Proto je u nás někdy nazýváno létem svatého Václava, což je 28. 9. Období s podobným rázem podzimního počasí má v jiných zemích vlastní pojmenování. Ve Francii je to léto svatého Martina, ve Francii je teplejší, tam je trošku jiný typ podnebí, takže to je 11. listopadu až. V Anglii je to léto svatého Lukáše, to je 18. 10. tam u nich vyskytují se uprostřed října, ve Švédsku léto svaté Brigity, což je 26. 10. No a nebo v Severní Americe tomu říkají indiánské léto. Tak teď je otázka, jestli toho 8. 9. října se tady opravdu ustanoví ta tlaková výše, kterou teď předpovídají předpovědní modely a jestli to babí léto, to skutečné babí léto opravdu přijde.